Ježiš, jste ale fakt ledový, to je úplně... Počkej. Posílám sněhovou koulu. 1. června a já držím sníh. To je fotka. Ježiš, sorry. Dobrý. Já chci fotku se... Hej, to je na spřežení, ne? Tady ty peníze. Nerafne tě. Tady, Pesku. Sem. Tenka, dívej. A Marze máš ruku zrovna. Ještě. Jednou. Je, to je dobrý, Mára ruku v tlavě tam. Bejt vlečí někde, to je strašný. Tady to jsou na to spřežení, myslíš? Jo. Víte se takovým... Ne, jo? Píčku nějakou pětě, já ti to ne. Tak když to někdo řekne, já si nechodím, jako... A tam nepůjdem úplně na tu školu. Tak jsem si jasně říkala, ale když ta hora tady je... Za rohem. Píčka je taková štěně. Jo? Pokoka a mírnější, tady mi pročne. To přelezní pak. Krásný, ale to je. To z koho, jo? To je to krásný, jo? To je mi fotka. Taky. To je štěstí. Hej, to je fakt, dejte si. No. Nebo červený padne, bude jinak, to nemůj. To je můj pramenu, aby tam ne. Nám dáš vybrat, děkuji ti. Jenom teďka nevidíte Černou horu. Taková jebačka jsem, ale stojí to za to. Milama to stojí. Ale jo. Tohle je pěkný, ale to stojí. Právě se nacházíme na nejvyšším bodu naší cesty. Máme tady opravdu krásný výhled. Je to velice kouzelné. Pod námi malé baráčky, Důchodci. pomletí. Na večeři, ve špagitách. Máme pořád dost elánu, je to super. Ještě bychom si to dali klidně 3krát. Třeba i 4krát. Když se vrátíme do týdne, budeme rádi. Ale za ten pohled nám to stojí. Jestli někdo vidíte mou mamku, tak ji pozdravujte. Asi ne. Tam nebude slyšet. Tady tou cestou jsme přišli. Důchodci jdou 5krát rychleji než my. Toto je ta cesta, kterou my jsme přišli. Ano, toto je nejprve. Tamhle u toho hotýlku jsme byli. Ano, tamhle možná v Tahle ta cesta dolů cesta. Sníh, že tady ještě sníh s velkou. Tou jsme přišli. Zaber ten sníh tam. A je 1. června černá připomíná. máme tu sníh. Jsme se koulovali. A třída nám utekla. Prostě je to tu nádherné. Ano. Velice kouzelné. Romantické. To je dobré, to se to. A děti nepustí. Naši unavené děti, naši unavení spolužáci, dívejte, jak se dlabo. A tamhle na to 4 už jdou. A už plní elán jdou tamhle. To je naše baruška. Andrejka. Nazdar, no. Promiň, Honzi. Řekněte nám své pocity z cesty. Lochno jak blázen. Lochno. Tam to lezem. Super. Přesně. Tam asi ještě půjdeme teďka. No, to je super. Zřícení na hradu. Mrtví bojovníci, padlí za čest. Protože se tam doplazili, tak... A taky skončíme taky. Kdo jde před náma? To je na Míčánu. Je na Míčánu. Janí. Je na Míčánu. Úsměv. Marek Oborný a jeho lékárnička. Tam jde vidět, jo. Pramen Labe Vrbatova bouda. Už je to jen 125 kilometrů. Co zvládneme? Za hodinku jsme tam. Co za hodinku? Za půl. Neblázni. Vítr. Vichr. Neblázni. Vichr. Ty spolužáci nám utíkají. Aktivní spolužáci, My se aktivní část. ztratíme. Ale nejsme úplně nejhorší. To ne, Honzi, tady jsou stromy, to nevynikne.
No ta chata vyniká. No tak ta chata určitě. Osamocený strážce. Vesmíru. Klony útočí. Jo, strašný věžen, to taky. Hej, tam bych fakt nechtěla bydlet. To bylo, šlo platit do každý den dvakrát. Školí. Holky už jsou unavený. My jsme si. Vůbec nezadvičíme. Pohoda. Raz, dva, nezmrznu. Jistě, ano, aerobík. Hání našich spolužáků je konečně vidíme. Ano. Hodinu jsme za nimi běželi. Bohužel se nám nestratili. Klusali jsme za nimi. V čele s paní profesorkou Hoškovou. Ano. Teda nejde. Znavený Miloš Neča. Podívejte se, jak je skrápen potem. No. Jdem blíž, ne? Bohužel. Jdem. Musíme jít za nimi. Až k ním jdem, tak půjdem dál. Ano. Vůbec si neodpočnem. Jakmile dojde poslední člen naší skupiny, okamžitě se zvedáme, pádíme dál, máme hodinové zpoždění. Hodinové. A to kvůli Možná ne, my nejsme poslední. Podívejte se, všichni plní energie. všichni jsou, jak kdyby za sebou neměli 160 km, párného vedra. Slunce dnes opravdu pálí. To diváci možná necítíte, ale je tady opravdu... Miloš Neča nemyslí na nic jiného, než na to, jak se objímat s Marcelkou. Paní profesorka, ano, zamávala nám. Pak jdeme k tomu kostelu, do kostela jdeme na skálu a po skálí povalíme nahoru až k tomu. To. Ale to není Až to je boudě, ne? Jako to fakt není strana tvrdá realita, kovačo. Miloš Neča, opravdu optimistický chlapec. Říkám ten Neča, nějaký neříkám Pařízek. Tady máme Marka Oborného a jeho lékárničku. No, já jsem myslela, ale tady si myslím, že to není vhodný, tady je vítr. A to jsou naše dvě děvčata. Holky! Ahoj! Jo, já myslím, že jsem to souhlasil. Já mám. Co pak? Ne, děcka. Johnny, fakt už to vypni. Teďka by to mělo být takové. A teď jenom. Máme půl metra sněhu, vráťte v tom roky. Počkejte na mě. A Honzík jede. Tam bude. Honzíku, přidej! Bacha na díru. Ať tam jde třeba vidět. Takhle, to je ono. To je fotka. To má být 1. června. A to je mokrý. 1. června, děcka. Dejte tam jen ten No. To je můj foťák, co to? Díl trošku. Je. Počkej, to se nahrávalo. Jo, vynikající lonice. Solorec? Máš to? Jo, máš to? Natočil jsi tak tady ukouzl? Nevím. Šerec, jako taky to. Tak ještě jednou, prosím. Jo, jasně. Hej, já jsem to nahrávala, tak pojďte tam, běž to tam, přijďte tady. Hodíme sněhovou kouli. Ano, jste tam, že tam za ním má. Ještě počkejte, jo, ještě tím mým. Máš tam ruku. Co se převlíká, nedějte se ani. Kde se převlíká? Marťo. Dívejte se, pojďte to, Fono, toč to. Len vyfotíš nás ještě s Vždycky Ryba! Sednou, ne, vyfoďte se, já musím... Máš teď mě to fotil, Hejte, jakože mě dívej, máš. A to se druhé vidět víc zase bokem. Tak vás stačilo, ne? Já už mrznu. Tyhle poradí mě to otevřít. Počkej, střílíš tady po mně, ty vole. Tak dobře, já vás točit nebudu. Ne, Kláry, mé vlasy, budu mít mokrý vlasy. Já už mám. Ale ne vlasy, ale ruka.
Jsme se všli, protože je tady jako bez větší, jo? Jdem. Já to sjedu ještě jedno. Opa, Marci, lezeš mi do objektivu. Herman Mayer. Bacha, máš prst na plesu. Jedna branka, druhá branka, výborné. Jde. Já vlastně... Igore, poradně, jak to mám otevřít, ty kurva, ten. Co? Kdo co? Herman Mayer vítězí opět. Jde Budava. Kaž? No, už je co je vidět. Oparu, to je všechno, jaká si zdočila. Ježišmarja. Hele. Ne? Podívejte se na toho kraka. Hej, dupni tam! Já jsem skákal teď tuhle dobu, vole. Teda taky je. Mě kameruješ? Jo. Po výletu návštěva hospody. To jsou docela dobrý fotky na to, že to je mobil. Jo, tam byl jsem dobrý. Návštěva první hospody, objednávám na nějakého bíra. To je fotka. Jaká byla? Taková piča vymrdaná, že to jsem neviděl. Nikdo ji nenechal, když nikdo. Žádná cenzura, žádná cenzura. Počkejte, že jsme si to nechali vrátit. Personál tady byl velice Pojďte říct příjemný. svoje názory. Potěšil nás, splnil nám všechny naše přání a fakt nemůžeme si to tady vynachvalit. Určitě se vrátíme. Přijdem zítra. Ani spíchanou korunu jsem tady nenechal. Podle mého názoru byla obsluha absolutně dokonalá. Nechala jsem jí navíc 20 korun, takže podle mého názoru byla skvělá. Nemůžu si ji vynachválit, přijdu zase. Děkujeme. Co říkáte na obsluhu? Co říkáte na obsluhu? Co říkáte na obsluhu? Myslím. Dobře. Na ten vodopád. Ne, ale dole jak se to kroutí úplně perfektní. Jo. Já už jsem blízko. Ne, dobrý. Ne, sakra. Tak tady jsme prosím obědovali s výbornou obsluhou, kde jsme dělali anketu, že jo? Měli jsme krokety za 30 korun. Bylo jich 16. Ano. Byli hnusný. Ano. Ještě něco dalšího? Srali mě. Děkujeme. Kdo brzo chodí, sedí na kamení. Kdo pozdě chodí, sedí na poručí. Tak se poslední 2 slova ti nerozuměla, ale to je... Kdo pozdě chodí, tak sedí na borůvčí. Aha. Čas pravý, to je možná nebudem tak dlouho, víš. Tak to máte Aro. celou mezi čím bavláte. Nepiješ moje, to bude ne, ty máš kopál. Natoč naši tu. Tak jsme natlačili snowboardáci. Na druhé straně, pre. Teď jsme natočili se oborďáci. Kde? Tady? Jo, přesně, obšlet na Špindlem, ne, tam byl. Ne. Jo. Obšlet na Špindlem, tak jo. Kde se točili snowboardáci? Tam naproti. Na těch těch. Hobby. Tak to vypadá pěkně prudký, ty svahy. A to asi jen taky... Tenhle je hodně prudký, tady ten, co vidíš, to je černá, to je dobrá. Váro! Ahoj! Zaberu zblízky. A ním tajně potichu. Jo, Baro, dej mu! Točte zblízka. Hlavně ho neuškej, Já už nechci. To je velká škrtina takového malýho. že se nestydíš. Jo. Říkám, to ruku neposouvej. Já mám normálně, ne?